Ahoj lidi, chci vás uvítat u svého prvního videa na tomto kanále. Jdu k tématu. Na tomto kanále se bude převážně diskutovat, konzervovat, takže prostě normální vlogy o tom, o čem chcete, já budu natáčet. Když se budete něco chtít dozvědět, já o tom natočím, rád, protože moje silná stránka je vlastně konzervování. Rád konzervuju, klidně i s cizíma lidma, hlavně když mě to zajímá. Nemusí mě to ani zajímat, jako. A teď druhá věc. Toto video, většina asi videí bude bez stříhání. Jako nějaký střih tam určitě bude. A řeknu vám pravdu. Nebude to stříhání, protože se střihem ještě nemám moc zkušeností, takže se do toho teprve musím nějak vžít, musím se do toho zaučit. Ale to není ani tak hlavní téma, toto. Spíš chci udělat ty rozhovory, ty vlogy, co nejrealističtější. Proč? Sami dobře víte, že v normální konzervaci mezi sebou, mezi třeba sebou a svou učitelkou, nemůžete to, co jste jí řekli, odstřihnout a úplně vymazat. Takže proto chci, aby ty vlogy byly vážně reálné. No a to je tak všechno. Jo, abych zapomněl. Ještě nějaký info o mě. V září mi bude 15. Jmenuji se Milan Popovič a tohle je kanál Mili. Mili, proč Mili? Řeknu vám to hnedka ve svém prvním videu, abyste se neptali. Proč 2 L a Y? No tak, protože je to moje přezdívka od kamarádů. Jak jinak. Tak a to by bylo u tohoto videa všechno. Děkuji za shlédnutí a dolů do komentářů určitě napište, co si o tomto videu myslíte. Klidně i nějaký hejt. Vážně si to vezmu k srdci a pokusím se s tím do dalšího videa něco dělat. A pište tam určitě nějaké otázky, abych na ně mohl odpovídat, protože přece jenom vlogy nejdou dělat jen tak sami od sebe. Takže dík a ahoj.